Zdravím a vítám vás všechny srdečně, vítám všechny ve znamení lva u výkladu na měsíc červenec. Je to výklad pro ženy i pro muže a nejprve začneme výkladem pro ženy. Vítám všechny ženy, děkuji všem za sledování, za lajky, komentáře. Já si nejprve doložím pár karet, které budou společné jak pro vás, tak pro muže. Takže jaká bude vaše energie v červenci? Další dvě karty. Láska a city a vztahy. Tak já si k tomu ještě doložím. Je tady hodně pohárů vylívajících se, ale tady v té oblasti láska a city je rytíř pohárů, takže já si doložím. Vaše energie je tam otočená velekněžka, takže dáme ještě jednu kartu, ano, otočený svět. Já mám z toho pocit teď s tou kartou otočený svět, že nějakým způsobem se točíte v nějaké situaci a zápasíte s tou kartou osmička poháru, což je karta odcházení, loučení. Jako kdyby vám ta intuice nechtěla pomoci v tom, jak se máte rozhodnout. Nebo jste udělali nějaké rozhodnutí, které tu situaci neuzavřelo. Takže se ještě doložíme jednu kartu. Ano, královna pentaklů. Je to žena velmi stabilní, ale řeší teď si prostě svou citovou stránku nebo citovou schránku. Dáme ještě jednu kartu teda tady nahoru na tu knížku. Eso poháru, tak to je hezké. Čili bude tady trošku takový zmatek, tak jak jsem říkala, že jsem měla pocit, že vás ta intuice trošku zrazuje, ale nakonec v takovém tom kolotočí pořád stále dokola, mám pocit, že z toho to eso poháru nakonec vzejde. Je tady uprostřed je karta rytíř poháru a otočená devítka poháru zase, takže já si k tomu také doložím kartu otočený mák, ano. Mně trošku připadá, jako kdybyste tady byli v nějakém prostě bludišti a bloudili. Možná, že bude vinou tady ta energie toho rytíře poháru a já si myslím, že to je energie muže, že to není vaše energie. Ano, tak je tady bohužel otočená karta lásky. Mám pocit, že to bludiště, to zabloudění se týkalo toho, to muže nebo energie s tímto princem na bílém koni. Ať už je to kdokoliv, jestli jste vdané nebo ne. Pokud je to mladý muž, tak je to mladá energie, mladická. Pokud je to starší muž, tak je to taková nezralá energie, možná nějaký flirt, ve kterém jste i vy zabloudila a nevěděla jste, zda máte pokračovat nebo ne, zda máte odejít, ale mám tedy pocit, že nakonec v tom červenci to eso poháru nabídnete, ale někam jinam, někomu jinému vztahy. Ano, je tady eso mečů. Karta léčení pod tou kartou rytíře poháru. Já si ještě, je tady otočená královna mečů. Myslím si, že ohledně vztahu s tímto mužem prostě opravdu nemáte jasno a nedokážete to nějakým způsobem rozřešit, ale ta láska tady v tom červenci vzejde tady z toho tápání, ale vy už budete vědět, že ten pohár chcete nabídnout někomu jinému, protože s tímto mužem je to trošku takové manipulativní. Chvíli tak. Každopádně je tady padla nám karta otočená láska nad tou kartou rytíře poháru. Jestli tady mám ještě jednu kartu pod tu karta láska, tak je tady rytíř mečů, který mi tady padnul na tu otočenou královnu mečů. Je tady pár kdy pokud jste vdané, tak to jste vy a váš protějšek, kdy ta energie toho rytíře na bílém koni byla energie jiného muže a
tím, jak jste vy možná tápala, tak možná, že to bylo i tím, že s tímto mužem jaksi nemáte hezkou energii a snažíte se získat tu svoji stabilitu v červenci, ta královna pentaklů, s tím, že ten pohár nabídnete někomu jinému. Je tady, tak jak jsem říkala, že je tady bludiště, tak já mám pocit, že to bludiště je i ve vás samých. Zda máte si vyřešit svůj vztah s tímto mužem, který tady je, ale já mám pocit, že vy v tom červenci budete hledat stabilitu si sama v sobě a možná, že i budete chtít být možná i sama v tom červenci ve smyslu ukázat se v tom nejlepším světle té stabilní ženy, ale bez této energie, bez toho krále mečů. Mm-hmm. Na spodku balíčku je, ano, měsíc, tak to je to bludiště, dvojka mečů, devítka hulek. Ano, to je také to bludiště. Čtyřka pohárů, ano, to je vaše energie. To je vaše energie, kdy vy chcete něco lepšího. To něco lepšího je to eso poháru tam a to něco lepšího i pro vás je stabilní energie. Nebloudit. Ve mně teď ta energie té královny pentaklů vzbuzuje takovou myšlenku prostě přestat bloudit, přestat tápat a sednout si. Sednout si, uklidnit se a nabídnout to eso poháru. Jakoby sklidnění a najít cestu trošku tady v tom zmatku citovém. Na spodku toho druhého balíčku, ano, je císařovna. To je hodně podobná energie jako ta královna mincí. Já mám pocit, že jste možná, že v tom bludišti jste vyčerpala vaši energii nebo spotřebovala energii a teď máte v tom červenci potřebu prostě pečovat o sebe, opravdu si sednout. Sednout a být císařovnou. Ano, je tady blokace páže mincí. Ano, transformace. Tak jak jsem teď říkala, že je tady pár dole, ta královna mečů, to je ta královna mečů, která prostě bloudí jak sama v sobě s tou energií, tak i kolem sebe, protože tady řešila vztahy s mužem, který k ní náleží, i s dalším mužem. Pokud jste single, tak mám pocit, že s tímto mužem došlo také prostě k odloučení a vy jste se vrhla prostě do víru lásky zase s někým jiným, ale teď to, v tom červenci to bude o vašem sklidnění, o tom, že si chcete v klidu sednout, porovnat si to, udělat si jakoby pořádek, najít cestu ven z bludiště, odpočinout si a být připravená nabídnout to eso poháru. Mám pocit, že někomu jinému, ale uvidíme. Takže zeptáme se na energii muže, na kterou si myslíte. Taky tady páže holí. Páže mečů. Vyselec. Královna pohárů. Královna mečů otočená. Král holí otočený. No, tak ten muž, na kterého si myslíte, úplně ho tady v těch energiích nevidím. Pokud je to ten, který tady vyšel jako ten král mečů, ale ten muž, na kterého si myslíte, tak je to muž, který je tady v té pozici král holí, ale není to muž ve své síle, v nějakém progresivním tahu na bránu. Ten muž naopak visí, je tady ten vyselec. Snaží se podívat na dvě ženské energie. Je tady otočená královna mečů a královna pohárů. Já mám pocit, že ten otočený král mečů, pardon, ten král holí, který tady je, že řeší si
vztahy s dvěma ženami, z nichž jedna se tady tváří, že s ním trošičku bojuje. To už ta druhá královna mečů. Já mám trošičku pocit, že tak to jakoby cítím, že možná, že se ptáte tady na toho prince na bílém koni, ale říkám, může to být kdokoliv. Je to muž, který teď prostě nezáří, nevyzařuje, ale pro tyto ženy hraje nějakou roli. Každopádně jsou tady ženy dvě. Ta otočená královna mečů, mám pocit, že s tímto mužem už nějakým způsobem nehraje žádnou roli. Ta královna pohárů možná čeká na tohoto muže, který s nějakým způsobem se snaží dívat na ty ženy kolem sebe. Jsou tady dvě z jiného pohledu, je tady ten veselec a posouvá se dál takovými drobnými krůčky. Je tam páže holí a páže mečů. Já si přece jenom dám tady ještě jednu kartu. Tady takhle. Ano, páže poháru. Takže to páže poháru jsem, pokud je to tady tento muž, tak jak z toho cítím, tak je tady tento muž. Jo? Nemá v sobě dostatek energie teď, ani nenabízí nic moc, jenom tak jako takový drobný flirt vůči ženám, které jsou kolem něho, vůči i této královně mečů, kterou vás tady vidím v tom červenci, taková trošičku taky energie, tak jak jsem říkala, že bloudíte sama v sobě, tak tento muž nevytváří žádné velké skoky kupředu, naopak je tady taková, spíš na mě to působí taková pozorovací energie v roli toho pážete. Na spodku balíčku je otočená šestka holí, ano, trojka mečů, otočená sedmička mečů, ano. Ten muž a čtyřka pohárů. Čtyřka pohárů je, také už tady tu kartu máme po druhé. Ten muž je tak jakoby znuděn a chce něco lepšího, ale on teď proto nic moc nevytváří, jen tak jako v té roli toho páže, to je opravdu takové spíš flirt nebo úsměv nebo nějaká poznámka, není to nic, co by odpovídalo té energii jeho krále hůlek. Pokud je to jiný muž, tak je to tento muž, který prostě si řeší tady vztah se dvěma ženami. Řeší ho tak, že je v roli vyselce, čili v roli pasivní. A v té pasivní se rozkoukává, co by ta energie tady těch pážat. Jaké je spojení s tímto mužem? Propojení, ano, otočená čtyřka mečů. Osmička poháru, ano. Co se týče energie, tak tady opravdu dochází k pauze, ke vzdálení se. Tak, jak jsem měla pocit, že to eso poháru, že nabídnete někomu jinému, tak opravdu tady to nevypadá, že by to eso poháru jste chtěla věnovat energii toho muže, na kterého se ptáte. Láska a city, ano. Je tady znovu, ne znovu, ale je tady čtvrté páže, směřuje k tomu muži. On ten muž opravdu, pardon, to je rytíř. Je to hodně pomalá energie, ale ne směrem k vám. A i ta karta dvojka hůlek je vidět, že vy se vzdalujete, hledáte cestu. A tak, jak už opakuju to slovo bludiště, hledáte ven prostě cestu. A určitě v tom červenci tu cestu najdete, protože budete tady jako královna pentaklu, prostě vy z toho zmatku tady vystoupíte, sednete si, ukotvíte se, vydechnete a jako císařovna, jako žena, která se má ráda, která mám pocit i nemá zapotřebí tady si vytvářet takový zmatek, tak to eso poháru nabídnete někomu. Vy budete v tom červenci nakonec v krásné energii, ale musíte jakoby vystoupit tady z toho, opustit to, co je tady teď a stačí málo, prostě jenom z toho odejít. Tak, vztah s tímto mužem. Ano, vy hledáte nějakou rovnováhu a na straně toho muže otočené eso poháru. Dáme ještě jednu kartu.
Ano, otočená dvojka poháru. Na spodku balíčku je ano, otočená královna poháru. Čtyřka poháru už je tady také po třetí. Ty karty se opakují. Král mečů. Je tady opravdu spoustu figurálních karet, které se točí jednak kolem vás a i kolem toho muže. Vy už budete vědět, o koho se jedná, ale mám pocit, že tato energie spíš pasuje k tomu pážeti poháru. Páže poháru, pardon, rytíř. Teď jsem se zamyslela, co vám karty radí? Co vám karty radí? Otočená sedmička poháru. Otočená pětka mečů. Otočené eso poháru. Mám pocit, že pokud řešíme tohoto muže, na kterého se ptáte, i tady toho krále mečů, karty vám radí, abyste opustila nějaké deziluze. Opravdu to je to bludiště. Ano. To je takový hlavolam tady. Opustila, ale vy to opouštíte, akorát nemůžete najít prostě tu cestu ven, jo. Trošku bloudíte, ale dáme ještě jednu kartu. Točená šestka pentaklů. Trojka mečů. Trojka mečů je zraněné srdce, ale znamená také zablokování emocí. A já mám opravdu pocit, tak jak jsem se zmínila na začátku, že vy potřebujete prostě toto opustit, že i zbavit se těch toho zatemnění, prostě, které je tady schované v té otočené velekněžce, zatemnění ve smyslu špatných rozhodnutí nebo špatných obrazů, které se vytváříte. Prostě ukončit emoce. Na mě to působí, že v tom červenci prostě máte být svým způsobem sama. Sama jako císařovna, žena, která je krásná, uvědomělá, sebevědomá, tak, že si toto máte říct, sednout si a na chvilku prostě zablokovat si emoce tady k té změti, ale nabídnout pohár někam jinam. Takže to bylo pro ženy. Tak a já už vítám muže, děkuji všem za sledování, za lajky, komentáře. Na stole máme už karty, které byly společné pro ženy i pro vás. Tato první řada je, jaká bude vaše energie v červenci, prostřední je láska, city a ta spodní jsou vztahy. Já si tady mezi tím ještě porovnávám karty, které budu dokládat, takže už jedu míchat. Nahoře je otočená velekněžka a osmička pohárů. Uprostřed je rytíř pohárů a otočená devítka pohárů. Je tady hodně pohárů, ale v tom vztahu je tady otočená královna mečů. Hned se na to podíváme. Je to taková energie, kdy buď neposloucháte vaši intuici, nebo ta intuice nějakým způsobem vás přivádí do situace, kdy se vám ty poháry vylívají, to znamená do takového smutku emočního nebo nestability. Vidíme. Ano. Je tady sedmička mečů. Je to sedmička mečů v obrácené poloze jsou takové masky, takové přetvařování. S tou otočenou velekněžkou to na mě působí, že opravdu nedokážete teď a tady jak si správně odečíst tu realitu, která je kolem vás. A nicméně v tom červenci je tady hezká energie rytíře poháru. Rytíř poháru je muž, který je tím princem na bílém koni. Pokud jste mladý, tak je to vaše energie. Pokud jste starší, tak je to taková nezralá energie.
spíše flirtující, taková labilní, že ten pohár nabídnete tu, sem a tu i tam. Ale vám celá tato situace v té roli rytíře poháru jakoby nepřináší vám vlastně nic moc pozitivního, jakoby se vám v té roli nevede. Naopak je tady v těch vztazích otočená královna mečů. Já si tady ještě doložím teda jednu kartu. Ano. Otočené kolo štěstí nevede z nějakých objektivních důvodů. Ty důvody mohou být právě to, že nedokážete nebo možná i nechcete vnímat to, jako reálně to, co je kolem vás. On ten princ na bílém koni je prostě si žije v těch svých růžových brýlích, které i nabízí do okolí i s tím pohárem. Jo? Je to takové trošku zastřené. Podíváme se na vztahy a na otočený vůz. Tak tam ještě jednu. Rovnováha. Mám pocit, že díky té energie v té červenci taková prostě zasněná, jako když si lehnete na pláž a vezmete si muži asi ne růžové brýle, ale budete se dívat na svět růžově, jaksi s nějakými iluzemi, které si budete vytvářet, ale to určitě nepůjde do hromady tady s tou otočenou královnou mečů, která mám pocit, že vám to trošičku dá pocítit, že jste mentálně někde prostě jinde, že si plujete na svých vlnách. Na spodku balíčku je, ano, je měsíc. Dvojka mečů, devítka hůlek. Ano, čtyřka pohárů, to jste vy. Je tam sice žena, čtyřka pohárů je o takovém, o tom zasnění, čekání na něco lepšího. A mám pocit, že ten červenec bude o tom, že si takhle budete někde ležet nebo na lodi a budete si snít své sny o něčem lepším, ale pokud jste zadaní, tak je tady královna mečů otočená, která vás bude se snažit vracet zpátky na zem. Ono se jí to teda nebude moc dařit, ale je tady snaha o takovou rovnováhu. Pokud jste single, tak si myslím, že jste se od této ženy prostě vzdálili. Na spodku balíčku je, ano, je už po druhé čtyřka pohárů. Král hůlek. Otočený rytíř poháru, ďábel. Mm-hmm. Myslím si, že ten král hůlek, že to jste vy, muž, který se bude snažit trošičku teď v tom červenci s tou energií rytíře poháru, který je jednou tak či obráceně a s tím ďáblem. Prostě máte pokušení trošičku možná flirtovat, seznamovat se bez ohledu na to, zda jste zadaný nebo ne. Vy, kteří jste zadaný, tak královna mečů ví, o co se jedná a bude tady snaha vás dát, jak se říká, trošičku do latě s tou energií tady té rovnováhy a s tou kartou mírnosti. Ale mám pocit, že se to té ženě nepodaří moc. Zeptáme se na energii ženy, na kterou si budete myslet. Je tady otočená čtyřka mečů, síla. Mám tady u vás pocit s tou kartou sedmička mečů, že si prostě budete si hrát na rytíře na bílém koni. Tak, energie té ženy, je tady velká zátěž a velká zátěž s tím, že co se týče té energie, ta žena teď a tady odpočívá. Pokud se ptáte tady na tuto královnu mečů, tak ona toho má teď celkem dost na svých bedrech. Dlouhodobě nese tady tíhu buď pracovních problémů nebo rodinných problémů, které se jí nedaří ukončit. Ale je tady i ta karta dvojka pentaklů na úrovni té karty vztahu. Já si tady ještě doplním karty. Je to žena, která bude v tom červenci nakonec mít sílu a bude chtít možná pohnout tím kolem štěstí směrem tak, aby ukončila tady tu zátěž, která se také točí stále dokola. No, je tady páže mečů otočené, tak dáme tady ještě jednu kartu. Otočená devítka holí, ano.
Řekla bych, že ta žena se bude zaobírat tím, co jí teď tíží, ale nejsou to emoce, vypadá to hodně spíše na pracovní projekty. Ano, je tady taky otočený vůz, stejně jako tady u vás. Takže pokud je to tady je tato královna mečů, tak ta tady hodně teďkom bude zabržděná a bude se snažit v tom červenci to nějak zvládnout, ale na mě to působí, že spíše zvládnout opravdu pracovní činnosti, které se můžou týkat čehokoliv, ale na mě to trošku působí, že se to možná ani nebude týkat vás. Na spodku balíčku je ano, otočené eso poháru, eso mečů, šestka poháru otočená. Tak, zeptáme se na propojení s touto ženou, propojení energií. Řekla bych, že každý se řeší tyto své věci, tady plujete na svých vlnách emočních a ta žena tady prostě dře jako soumár. A už to myslím si, že nechce, chce to nějak vyřešit a bude to řešit v tom červenci, čili ta žena řeší něco jiného úplně než vy. Takže co se týče, ano, čtyřka poháru je tady už po třetí, co se týče propojení vašich energií, není tady propojení teď emoční žádné, je tady otočená sedmička poháru, což jsou takové deziluze vedle té sedmičky mečů, jak jsem říkala, že vy se teď trošičku hrajete si na někoho jiného, budete si rád v tom červenci a vzhledem k této ženě tam nevidím, že byste něco vysílal, naopak mám pocit, že s touto ženou se trošičku budete nudit. Je tady ano, král pohárů a ace pentaklů. Co se týče lásky, citu k této ženě, vy vystupujete jako král pohárů, ale a je tady i ace pentaklů, možnost nového začátku s touto ženou. Mhm. Ale otočená pětka pentaklů. Já se ještě doložíme se ještě vztahy teda s touto ženou. Tak je tady opravdu, jako kdybyste během toho července se vám podařilo se dopracovat tady tím stylem, který teď vytváříte, dopracovat k té energii krále pohárů vůči této ženě. Být jí takzvaně roven. Pokud je to tady ta královna mečů otočená, která teď v takové nepříjemné energii, protože ona opravdu toho má dost, tak vy vůči ní, ačkoliv ty energie se tam prostě nepropojují, vy každý teď řešíte něco jiného, tak v oblasti lásce a citů, protože vy budete překypovat láskou a city a to i vůči této ženě, tak je tam možnost nového začátku, to jsou krásné karty, možnost jakoby nového propojení, ano, nového propojení, tvoření něčeho nového, ale ne teda, že si budete něco vyjasňovat, proč a jak a kdy, ale že prostě začnete jakoby automaticky začnete znovu poté, co ta žena prostě schodí tady tu pracovní zátěž. Tak to jsou krásné karty, dáme ještě jednu. Otočený soud. Ta situace se hodně bude opakovat, mám pocit, že to bude záviset na tom, jak zrovna se vám bude dařit balancovat ty vaše energie, které jsou úplně odlišné. Vy si pojedete na své emoční vlně a ta žena na své vlně pracovní zátěže. Na spodku je devítka hůlek, otočený blázen a to otočená velekněžka po druhé a vůz. Mhm. Jsou to takové karty, které neříkají úplně jasně, zda to bude takto, jako to eso mečů, eso pentaklů, protože je tady ten měsíc, je tady otočená velekněžka. Opravdu to bude hodně záležet na vás, jakou pózu, jakou masku nasadíte si vůči této ženě. Pokud se k ní přiblížíte jako král pohárů,
tak je tady šance na nový začátek s touto ženou. Tak co vám karty radí? Páže pohárů. Otočená královna mečů. Tak to je tady už po druhé. Páže pentaklu, ano. Karty vám radí, abyste prostě se pomaličku po drobných krůčcích přibližovali k této ženě, k té královně mečů, která tady má pro vás nějakým způsobem význam. Já mám pocit, že ta síla té ženy prostě vydržet cokoliv, utáhnout cokoliv, vám přináší možná nějaký pocit rovnováhy nebo nějakého rovnovážného vztahu. A ty karty vám radí opravdu této ženě jakoby postupně po krůčkách nabízet ten nový začátek tady. Ten nový začátek, a ne tady páže poháru, páže pentaklů.